Dámy a pánové, naším dalším hostem je Eduard Marek. Dobrý večer, pane Marku. Pan Eduard Marek si sednul trošku dřív, což jistě pochopíte, když vám prozradím, můžu-li to decentní datum. Pan Eduard Marek se narodil 17. března 1917. Dobrý večer. To jsem já tady. Dobrý večer. Na vás budu mluvit tady odsud, víte? Ale já jsem se chtěl zeptat, pane Marku, oni s váma točili nějaký film o všech, co je jim přes 100 let. 25 stoletých. 25 stoletých. A já jsem někde čet, že to přibývá tak, že za asi 12 let už jich bude několik tisíc. Ale vy jste se dožil teda krásného věku, vlastně letos vám bude 102 let, že jo? V březnu. Jste rodilej scout, máte scoutský odznak. Myslíte, že scouting v tom hrál nějakou roli? Jo, asi jo. Já jsem rodinej Žižkovák, ale... Vy jste Žižkovák? Ne. Tak prosím vás, co jsou vaše první vzpomínky? Ty už jsou dneska unikátní. No, na první vzpomínky... První vzpomínky jsem, když mi bylo 5 let. První vzpomínky. A co to bylo? Tenkrát v té době zabili Rašína. Rašína, aha. A tak to mě tatínek abych si to viděl. Abyste to viděli, jo. Slavnost. Aha. Takže to si tak trochu pomáhlo. To byl pohřeb Rašína. Pohřeb Rašína. Vy jste byl vězněný, že jo? Počkejte, to byste tady měl říct. Vy jste nejdřív měl malér s Němcema, že jo? No, to bylo jako taková skautská povinnost pomáhat vlasti a bližnímu. Ano. A tenkrát na tom nejhůř byli Židi, tak ano. Bylo potřeba jim pomáhat. No a na to se samozřejmě vždycky na všechno přijde, tak ano. Když se na to přišlo, tak jsem se dostal na gestapo a poněvadž oni tenkrát ještě Němci vítězili na všech frontách, tak jako mě gestapo předalo soudu, to bylo štěstí. A u soudu přece jenom ty soudci jako se snažili něco podle zákona dělat. Ovšem dali mě až k Landsgerichtu, to byl zemský soud, a já jsem se potřeboval z toho nějak vymotat. Ano. Tak oni se mi říkali, jak to, že jste si nevzal obhájice? A já jsem si říkal, já si to tady vyžehlím, aby já je porazím. Já věřím ve spravedlnost německých soudů. Aha. A to mě pomohlo. Jo, udělalo to na ně dojem. A můj obhájce říkal, to jste to řekl dobře, nebo tlumočník, vlastně to nebylo obhájce. Říká, ale jsou to Němci jak polena. Nemůžeme jim říkat, že jste pomáhal Židům. Za to jsou 2 roky. Aha. A šel byste s nima do koncentráku. A já vás toho vysekám, ale nechte to na mě. Aha. Tak říkal, že jsem byl obchodník, že jsem obchodoval a že mi to bylo jedno. Jestli jsou to Židi, že to ani jsem nevěděl. Jo. Takže mě dali trajmonát aspoň. Tak jste dostal 3 měsíce, jo? 3 měsíce. Tak tady jste se vám podařilo vysmeknout těm Němcům. Já. Ale pak vás zavřeli komunisti, že jo? No, komunistům se to jako tak moc jim nedostalo, protože ty měli svoje, ty měli plánováno, že mě zavřou, tak ať jsem říkal, co chtěl, jste říkal? Mi to nebylo nic platný. A za co vás zavřeli? Potřebovali mít spolupráci, ano. Vědět, co se tady děje.
No, prostě špionář, že se tomu říká, že jo, zpravodajství. No. Tak zpravodajství, tak použili nějakého Žižkováka taky. Koho jinýho? Tady byl ve Francii a poslali ho, sem. A nám dali za úkol, aby jsme se tady o něj postarali. Aby jsme ho tady kryli, schovali. Takže u nás bydlel po každý někde jinde. Aha. Až se potom stalo, že ho zatkli u mě v bytě. Taková nepříjemnost. Tak to prasklo. No a mě říkají, ale on se sešel s Horákovou. Hmm. A ono jim šlo totiž o Horákovou. Jo, dostat na ní argument. Na ní, aby měli. Tak sehnali 150 lidí a z těch udělali skupiny po 20. A takže řekli, to je skupina Horákový, protože on se s ní, kdo se z té skupiny sešel s ní, tak řekli, se s ní sešel proto, aby navázal spojení jako další organizace. Takže jsme byli souzeni jako další skupina Horákový. A vy jste dostal kolik rozsudek? Tak jsem dostal, navrhovali mi 25 případně do životí a až ta špionáž z toho padla, až já jsem zatvrzele zapíral, že já o žádný špionáži nevím, já že nevím, co to je ani. Jo. A tak mě dali aspoň 10 let. 10 jenom. Aspoň. Ale oni i vaši paní odsoudili, že jo? Ta dostala 11. Ta dostala 11. 11. Tak protože ona byla zrovna u toho, když ho zatýkali. Jo, já jsem nebyl doma. Jo, takhle. Takže ona nemohla zapřít. Ona to věděla, ale že to na mě... A já jsem říkal, ale že to věděla ona, já to nevěděl. Jo. To byla vaše manželka, ona vám to řekla. On řekl, ona je Žižkovanda, co já vím, co ona... Ona mi to neřekla, ona to zapíra, ona to nechtěla mě ublížit. No a tak co jste pak dělal, když jste vyšel z vězení? No, tak jsem si mohl vybrat doly. To jsem dělal na Uranu, že jo, předtím. Tak doly, anebo stavbu. Tak jsem a těch dolů už mám dost, tak jsem se přihlásil na stavbu. Pardon, udal jsem si vyučně. V těch dolech jste dělal v Příbrami nebo? Na Jáchymovsku. Na Jáchymovsku. Na Jáchymovsku. Na Uranu. Na Jáchymovem byly ty tábory. Jo, na Uranu teda. Na Uranu, na Mariánský jsem dělal přímo. A vy jste tam pracovali s tím Uranem nějak přímo, že jo? Uran přímo, jeden rok jsem se v tom svincu hrabal rukama. A mě teď napadlo, jestli to nesouvisí s tou dlouhověkostí. Protože si to působí. Že bych si koupil kostičku domů. Takovou uranovou. Ten uran působí na 20 cm. Já vím. A my jsme v tom hrabali se. Takže no teď oni říkají, jak je to nebezpečné. Už se motala hlava. Motala se hlava, no ale pak člověk vydrží zase. No a taky někdo, kdo dělal na tom uranu, tak dostal... Takhle, buď ho to hned zabije, anebo naopak... Plíce, jo. Zaprášený. Já vím, no takhle... Mně se nestalo nic, já jsem se tam uzdravil. A studoval to někdo? Jak je to možné, že se vám nestalo nic? No, tak... Nějaký doktor nebo někdo? Někdo vydržel, no. Někdo to musel taky vydržet. No Žižkováci, ne? Uran je možná nejdřív Žižkovák a pak až uran. Prosím vás, co dneska, jaký máte program dneska? Když máte takhle volno a jste doma, tak co si uděláte za program? Mám počítač a bavím se na internetu a... Chodějí mi maily a posílám zase dál maily. Tak hele, už tady skončíme, jak si měníme instagramový adres. A ještě mě řekněte, a bydlení a to máte dobrý? Bydlení mám dobrý, já jsem totiž před rokem vyhořel. Právě je to rok, co jsem na Spořilově vyhořel. Jste začal tu větu, bydlení mám dobrý, naštěstí jsem před rokem vyhořel. Bylo to 17. prosince. Jste vyhořel? Vyhořel. A jak to? Co se stalo? Zkrát, tam bylo ještě starý barák, to jsme stavili ještě za komunistů a tenkrát dráty byly hliníkový, no. Elektrický. A ono vám to tam... A to dělalo každou... Ten hliník každou chvíli vybouchlo to v krabičce někde. A bylo to asi dvakrát už to vybouchlo, ale
protože to bylo na stěně, tak vyhořela krabička a tím to skončilo. Jenže tentokrát chytla krabička u gauče a tam byl přehoz přes ten gauč, ten hořlavej takový. A to bylo u vás přímo v pokoji? U mě v pokoji. No, ovšem, já jsem to nevěděl, že to zhoří. Já jsem byl u počítače ve třetím pokoji. Vy jste surfoval a hořel vám barák? Já byl ve třetím pokoji a u počítač. Cítil jsem, že něco někde smrdí v kuchyni, to je v kuchyni něco. Jo, něco tak se pár. Tak jsem se podíval do kuchyně a honem jsem zabouk dveřma, protože bych se tam bajval udusil, jak to tam bylo čoul. Tak ještě, že jsme měli balkon, tak jsem utekl na balkon a volal hasiče. Ty tam byli na šup. Jo. No. Tak vám vlastně zachránil komputer život. No, tak jo. No. Že jste tam nebyl. Kluci mi tam něco, moje vnuci mi tam něco zachodili zachraňovat, nějaký věci které neschořely. Jenom celá stěna s obrazama, s těma nejcennějšíma, to schořelo vše. No a vy říkáte, že bydlíte dobře díky šaty, tomu. Šaty, nábytek. Já jsem se přestěhoval, přestěhoval, neměl jsem nic, ani šaty. Aha. Jenom co na sobě. Jo. A takže že mě vnuk mě sehnal nábytek a vybavil mě byt a... Jo. A ty obrázky, co jsem uměl počítači, tak ty mě neschořeli samozřejmě. Tak teď mám garzonku, takže to mám plných obrázků. Takže se vám bydlí dobře. No to mě, teď na mě starosta Prahy 4 mě zajistil. Jo. Garzonku během týdne. Tak to je krásný počin. Tak jsme ho znova zvolili. Tak. Chápu. Eduard Marek! Tak, pane Marku, kdybyste měl žízeň, tady vám dám pití, ale já teďko pozvu dalšího hosta, tak vás poprosím, jestli byste se pak kousek posunul. Tak. Tak to si vezmu sebou. To si vem to sebou. Ne, tady se posaďte ještě. Ještě se posaďte. Taky se musíme podívat, jestli to tam náhodou nehoří.